Jak atraktivní je starý fotr? Starý fotr má vyvážené obličejové třetiny. Poměr obličeje je o dost širší a působí více kulatě, což ubírá na maskulinitě. Midface je čistý bez výrazných disproporcí. Čelist je největší slabina. Není ostrá ani výrazná. Goniální úhel je tupý a ramus není dlouhý. Na lepší definici čelisti by mu pomohly jawline tvarovače a guaša, které by strukturu výrazně zvýraznily. Submentální oblast není čistá. Přechod mezi bradou a krkem je měkký a nevýrazný. Oči mají rovný kantální sklon, takže nemá Hunter Eyes. Má viditelné kruhy pod očima, na to by mu pomohl Ice Roller pro redukci kruhů a svěžejší look. Obočí není moc husté. Mohlo by být také lépe tvarované pomocí pinzety a břitvy z Essentials packu. Nos je proporční a dobře zapadá do obličeje. Rty jsou tenčí. Vousy jsou plus, pomáhají opticky zvýraznit čelist a dodávají maskulinitu, ale mohly by být více upravené a definované pomocí břitvy. Vlasy má celkem dobře upravené, což je plus. Největší faktor snižující atraktivitu je výrazně vyšší procento tuku v obličeji, které schová veškerou případnou kostní strukturu a výrazně snižuje definici. Ještě před hodnocením koukni na náš e-shop lookzone.cz, kde najdeš nejen produkty na zlepšení vzhledu, ale i poskládané balíčky za super cenu. Starý fotr ale nestojí na klasické model face atraktivitě. Jeho síla je v autentickém vibu, humoru a osobnosti, díky které si vybudoval silnou fanouškovskou základnu. Starý fotr je ale vzhledově podprůměrný muž, zhruba v top 70% mužů. V místnosti z 10 muži by byl třetí nejméně atraktivní, což mu dává celkové skóre 3,5 bodu z 10.